Já jednu.
Tak,
Tak to. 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 Tak
Yeah.
hodně, ale jsme prostě tak to vylepšovali, že jsme to druhou půlku vyhráli. Furt to čekej! Marti je tam, máš tam. Bude ti Petrovce? Máš dvě! Hezky, Martíku, hezky! Přešlap, ne? Máš ruky! Yeah.
holky půjdete potom jednou? Já, já, já. No, ty šo, Táňa! Ruka, ruka! Stáni, pojď taky, jo? Co, já? Jo! Teď to bylo dobrý. Ani Míša o tobě nevěděla, hej. Jo.
ale zabrala na začátku. Jo! Pěkné hoci zahraný! A sebereme obrana, pojďte! Neprojdou! Nožičky hezky. Jani, pojď. Ona se krčila, ještě než vystřelila, tak už se krčila, jo. Teď mi natáhni se. Ať nataženýma nohama, ať se Stáni, ohlásila ses? Ne, ona nebyla. Halo? Oni byli sami všichni nově. Škoda! Pěkný to bylo. No bo tady vás popsala. To stejně je zbytečný, když zvedne ruku, tak... Zase obsadíme. Výborně, furt! Táňo! Dobře! Káťo dolů! Hezky, pořád! Dobře, výborně! Dej jim to na jistotu! Thank you.
Kikina. Tak. Ne. Připravit. Radko, pojď. Čekáme to odražený, když tak hned. Škoda, hezký. Thank you.
v obranu, když tak! No! Pěkně na prostředku. Hele, jestli tě bolí ruka, ať to veme někdo jiný, když tak. A ty si počkej, ty to umíš. Podáš! Nevadí, pojď! Pěkný to je, pojď to umí. Kiki víc do strany a Stáňa se jaký připraví, Kikina. Správně. A přesný, rychlý a koukněte se. A bacha na ten prostředek, jo? Na... No! Už jí ne, když tak. Tak. To
hlavně jenom Martin. Já vím boxy. Jo. Hráče.